Pěkný den, ahoj, vítejte všichni u dalšího videa z naší kariéry za Henrika Jensena, norského talenta, Severana, který se ve své první sezóně dožil neskutečných věcí a dočkal se dokonce pozvánky do národního týmu. Dneska tady bude poprvé hrát soutěžní zápas za Norsko, tím vždycky rádem přáteláky a to vždycky jenom jako střídající hráč. Dneska taky bude střídat, a to už víme teď. Když se páte vlevo nahoře, víte, že není zatím v základní sestavě norského týmu, což je pochopitelné v konkurenci Erlinga, Haalanda, těžko asi bude hrát v základu. Nicméně, pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like, určitě taky odebírejte můj kanál, protože pořád polovina z vás, co se koukají na moje videa, nejsou odběratelé. Mým cílem je dosáhnout jako 1000 odběratelů, abych mohl rozšířit své pole působnosti a dělat pro vás ještě lepší content. Tak mě prosím podpořte. Vy si zapněte oznámení a víte, že vychází nový díl, ať vám nic neuteče. Protože my se teď pustíme do dalšího utkání, jdeme na tom. Hrajeme proti Norsku, proti Rakousku, pardon. A Jensen překvapivě půjde na pozici pravého záložníka a bude střídat Eviena. S tím, že Erling Haaland se ve 12. minutě zranil. A to je obrovská ztráta pro norský národní tým na finálovém turnaji. Ovzdáš v zápase proti Rakousku, které prostě by mělo být soubojem o to udržení si naděje, o postup do další fáze mistrovství světa. A pro Jensena je to dost speciální, protože v Rakousku hraje, takže pro ně to speciální souboj, takže jdeme na to. Je to tady 81. minuta mistrovství světa ve fotbale. Henrik Jensen nastupuje na stadion, na hřiště proti týmu, proti zemi, v níž hraje momentálně fotbal. Cíle jsou relativně, myslím si, asi splnitelný. No a je tady poslední 10 minut zápasu a nerozhodný stav 0-0. Rohový kop. Jensen na neznámé pozici pravého záložníka. Tam nepamatuju, že by Jensen nastupoval. To je opravdu naprostá premiéra. Schlager teď nerozehrá dobře. Což nás pouští do tlaku. A je to důležité utkání. Jak upřímně řečeno, Rakousko by to chtělo porazit, protože těžko budeme získávat body s Nizozemskem. To si úplně neklapne. Zatím se Jensen ještě nedotkl balonu, pokud se nepletu. Není příležitost. Až teď Jensen u míče. Ale chyba. Chtěl si ho užít až moc. Ale teď vypomohl v pressingu. Teď dostává balon. Ale já jsem chtěl přestat sprintovat a nepodařilo se mi to. To je škoda. 5 minut do konce zápasu, stále 0-0. Teď opět tady dostává balon Jensen, ale tentokrát pomáhá s rozehrávkou. Žene ho to na to. Jeho pozici útočícího hráče samozřejmě, což si myslím, že v současné chvíli vůbec nevadí vzhledem k tomu, že se tlačíme dopředu. Ale bohužel tenhle centr byl špatný, krátký. Ale je fajn vidět, že v 87. minutě jsme to my, norský reprezentační tým, který se snaží tohle utkání dovést do vítězného konce. Rakušané se brání. Tady je Jensen! Jensen v pokus! Břevno! Obrovská šance Henrika Jensena, který mohl rozhodnout tohle utkání, ale bohužel napál pouze brankovou konstrukci. Teď se to Jensen ještě snaží rozhrát s Odegaardem. Tady je Svensson! Jensen! To je škoda. Opět Svensson, ale tahle nahrávka na Jensena byla velice naivní. Jensen neměl šanci projít absolutně nikam po tady té nahrávce a teď se Rakušané pouští do také z akce a vypadá to, že my už vyhrát nestihneme. Budeme možná rádi, pokud udržíme remízu na konec. Ježíš, ta břevno, to mi teď visí v hlavě. Pouze 1 minuta se nastavuje. Chtěl by to získat ještě rychle balón a pokusit se o jeden rychlý break, ale Rakušané hrají na míči. Jensen se stáhne, aby pomohlo. A tohle už rozhodčí asi pískne. Rozhodčí tohle to nenechá dohrát. No, je tu konec. Remíza s Rakouskem, tedy 0-0. Jensen byl na hřišti 10 minut, ale mohl zápas rozhodnout. Ale bohužel trefil brankovou konstrukci. Obrovská smůla. A tohle je pro Norsko, řekl bych, docela komplikace. Remíza se úplně nehodí s Rakouskem. No, Nizozemsko své utkání s Mexikem zvládlo, to se dalo relativně očekávat.
vyhrálo 1-0 a rozložilo karty jasně. My bychom teď potřebovali Mexiko porazit. Ideálně. A začít přemýšlet o tom, že by mohlo taky rozhodovat skóre, protože se to možná může rozhodovat mezi námi a Rakouskem. A teď se splní Henrikovi Jensenovi sen. Henrik Jensen nastoupí po boku Erlinga Haalanda, svého velkého vzoru, střídá Odegaarda, bohužel ale jde hrát na pravého záložníka, opět nejde na hrot, i když norský národňák hraje na dva hroty. No ale hlavně, co je asi zásadnější problém, 79. minuta a prohráváme s Nizozemskem 2-0, takže by to chtělo dát aspoň nějaký gól, abychom si vylepšili skóre. Protože Mexiko prohrálo jenom 1-0. Opět začínáme rohovým kopem, ale opět rohovým kopem, který pro nás neměl absolutně žádný smysl. A chtělo by to v těch posledních 10 minutách vypnout našemu národňáku, aspoň k tomu gólu, který může znamenat klidně i postup, protože ta situace tomu, co se může vyvinout jakkoliv, člověk nikdy neví, co z toho bude. A naši kolegové zatím to přihrávají. Jensen se dokonce běhl trošku níže, by vypomohlo s tou rozehrávkou a ničemu to bohužel kloudnému nevedlo. No čas kvapí a my se zatím nedostáváme k ničemu a naopak tady jdou Holanďané do další šance, Malen a je to 3-0. Tak tohle to je špatné pro vývoj celé skupiny. Tříbranková ztráta na Holanďany není vůbec dobrá a bohužel Jensen se zatím vůbec neměl šanci zapojit do zápasu. Škoda, že ho trenér nedal nahrot vedle Haalanda. No ale tady byl trestuhodně volný hráč Holandska. Spoustu prostoru a Hansen na tu pomalici nedokázal zareagovat včas tak, aby ten balon vyrazil. Nicméně rozhodující aspekt je utkání s Rakouskem, to je špatně, jsme zremizovali. To chtěl určitě vyhrát. Teď všechno rozhodne utkání s Mexikem a případné skóre, ale už neinkasovat znovu, to už by bylo opravdu tragické. A naši spoluhráči by měli trošku... hrát? Zkvalitnit to, pozor, to je další šance, je to 4-0. Aniž by se Jensen do toho balónu, musí přilížet tomu, jak jeho národní tým dostává nakládačku od Holanďanů. 4-0 je skutečně prachbídný výsledek, ale aby takhle hráč zakončoval sám ve vápnu, to je absolutně trestuhodné a defenzíva, která tohle udělá, si zaslouží inkasovat, to je hrozné. Bohužel... Jensen se pokusil hrát Haalandovi, ale ten byl v offsideu, Haaland byl příliš rychlý. Bylo to těsné, no, nebylo to vůbec těsné. Je to pro Jensena velká věc, teď už hraje v útoku. Byl převelen, ale moc si balonu neužil tady v tom zápase. Těžko s tím cokoliv dělat. Holanďané, zvládej tohle utkání, vítězí 4-0, Jensen bohužel neměl šanci cokoliv předvést. No a rozhodne se v zápase s Mexikem, ještě taky záleží, jak dopadlo Mexiko s Rakouskem, ideální pro nás bylo asi, kdyby tyto dva týmy remizovali. A potom, aby Nizozemci co nejvíc naložili Rakušanům. Ano, Jensen nemá žádné statistiky, jak by také mohl. No a bohužel Rakousko zvítězilo ve svém utkání proti Mexiku 1-0 a to je pro nás to nejhorší, co se mohlo stát, že my v tuhle chvíli potřebujeme porazit Mexiko, tak abychom se vrovnali Rakousku, no a zároveň Mexiku dát co nejvíc gólu a doufat, že Rakousko dostane co největší klepec od Nizozemska, protože jinak jsme venku.
Stav utkání 0-0 a k mému překvapení Jensen střídá Haalanda. Čekal bych, že tam ty kontejner pošle co největší útočnou sílu, ale místo toho sundává Haalanda, posílá do hry Jensena. Úplně nerozumím krokům trenéru, který tady dělají. Byla zvláštní. Potřebujeme tam sypat góly a místo toho trenér sundá jedno z nejlepších útočníků světa. Nestěžuju si, že jde do hry Jensen, ale myslím si, že by mohl hrát spolu. No nevadí. Tak Jensen má šanci ukázat, co je v něm. Má na to 13 minut. Proti Rakousku to málem vyšlo. Mohl to být taky gól, který by rozhodl pro Norsko turnaj. K té brance by Norsko bývalo teď možná už mohlo postoupit, ale ta branka nepadla, bohužel. Skončilo to na brankové konstrukci a my si teď musíme ho poradit s Mexikem. A ten vývoj není vůbec dobrý. A vzhledem k tomu, že Jensen tady jde do asi 7 hráčů úplně sám, tak úplně nevím, jak chce dát náš nároďák branku. Ale teď je tady zajímavá příležitost, Jensen! Je to gól! Jensen dává gól! 81. minuta zápasu a Jensen skóruje svoji první branku v soutěžním mezinárodním utkání. A je to gól na mistrovství světa, který posílá Norsko do vedení. Myslel jsem si, že se tomu balu nedostanu. Že tam přiběhne obránce, nebo že to při nejruším už chytne brankář, ale to se nestalo. A Jensen se tak prosazuje. Nesem třetím startu za norský národní tým na mistrovství světa. A má z toho samozřejmě obrovskou radost. Tenhle gól může znamenat postup do další fáze mistrovství světa. Záleží, jak se vyvíjí druhé utkání Nizozemska s Rakouskem. Ideálně, kdyby se nám podařilo dát ještě nějakou branku. Každý gól může hrát roli. Mexičané taky nejsou bez šance. Vlastně pardon, jsou, ti už vlastně šanci nemají postoupit. Ti prohráli s Rakouskem, tam je hotovo. Bohužel pro nás to dělá Mexičané, drží balon na kopačkách, nepouští nás k němu a dokonce se pokouší o nějakou akci. To bylo naštěstí nepovedené. Pojďme dopředu, pojďme zkusit dát ještě jednu branku. Kdo ví, co to může znamenat pro celkový vývoj turnaje. Pojďme, Odegaard. Jensen. A špatné zpracování. Už chtěl posílat balon do vápna, ale bohužel zpracování ho zklamalo. A teď dobře do Mexiko. Ale rychlá ztráta míče, pojďme to otočit. Oh, to byla obrovská chyba v rozehrávce. A tohle je šance Mexika na vyrovnání. Pozor na to, fantastický Hansen. Tak tohle byla kritická situace, která mohla zbořit úplně všechno. Ale pozor, další chyba, naši obránci nedokáží v klidu rozehrát. Nevím, co dělají, mají tam jednoho napadajícího hráče, nejsou schopní z toho vyjet. Takže se Jensen zatahuje, aby vypomohl. Snad teď tedy. 90. minuta utkání, jdeme dopředu. Norský národní tým se pomalu posouvá, no teď spíš dozadu než dopředu. Ježíš, pojďte dopředu s tím balónem, do prdele, to snad není možný, podívejte se na to, co naši obránci předvádí, strašná rozehrávka. A Antuna jde na Hansena, ten zachraňuje, to, co předvádí naše obrana v rozehrávce, to je okresní přebor a zbytečně nám tím způsobuje obrovské problémy v závěru zápasu. Jensen jde taky bránit. Ano, tady už bude konec utkání, to už rozhodčí pískne, i když jde Jensen dopředu, samozřejmě, to je jasný, klasika. Nicméně Jensen rozhodl o první výhře Norska na tomto světovém šampionátu. Norové poráží Mexiko 1-0. A teď budeme čekat, jak dopadlo utkání Nizozemska s Rakouskem. Jestli a okolik Nizozemsko vyhraje, protože potřebujeme, aby vyhrálo. A potřebujeme, aby vyhrálo 4-0 minimálně. Čemuž moc nevěřím.
No, Henrik Jensen obdržel se do prohráče utkání, to je jasné, ale myslím si, že mám špatné zprávy. Je to tak, Rakousko s Nizozemskem remizovalo 2-2 a tím pádem Norsko končí na tomto turnaji. V momentě, kdy si Jensen dostal do základní sestavy, když se na to podíváme vlevo nahoře. Bohužel to břevno Jensena v zápase s Rakouskem nás stálo víc, než se na začátku zdálo. A tím pádem Norové končí na tomto světovém šampionátu. Když se ze zvědavosti podívejme na další skupiny, kdo tam hrál a jak, takže skupina A postupuje Anglie, Portugalsko, končí Wales a Nový Zéland. Skupina B tam postupuje dál Španělsko a Řecko, končí Spojené státy a Island. Skupina C, Francie, Polsko, Švédsko končí, Austrálie též. Skupina D, Argentina s Belgií postupují, končí Ukrajina a Maďaři. Skupina E, Německo s Ruskem postupující, Rusko se 3 body za 3 remízy. A Severní Irsko s Kanadou končí. Skupina S na my, skupina G. Tady totálně vyhořel český národák. Finsko postupuje z Itálie z prvního místa. Čína třetí. A naši poslední, protože i s Čínou prohráli 3-2. Fuj, tajksl. A skupina H, Dánsko, Rumunsko a končí Skotsko. A Brazílie poslední v této skupině. No jinak naše skupina se ukázala jako velice silná. Mistrovství světa nakonec vyhrálo Nizozemsko, tady které s námi hrálo. Po vítězství 3-2 nad Anglií. No a podívejte se, kdo dokráčel až do zápasu o třetí místo. Rakušané prohráli ze Španěly, protože vypadli z Anglií v semifinále. A poté prohráli 3-2 ze Španělskem, takže naší skupině hrál vítěz a čtvrtý tým celého mistrovství světa. Takže jsme měli opravdu těžké soupeře a škoda, že jsme z té skupiny nepostoupili. No nic, gratulace, třeba bude příštím, třeba na Euro bude lépe. A bez kvalifikace jako takové. No tohle byl takový kratší díl speciálek z mistrovství světa, které teda nakonec nebylo vyvedené, i když Henrik Jensen dal svůj první mezinárodní gól na té profesionální úrovni, myslím tím v těch ostrých zápasech, nepřátelácích. Takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, určitě taky odebírejte můj kanál a u dalšího dílu Henrika Jensena v nové sezóně se na nás těším, mějte se fajn, ahoj.